Severočeské divadlo v Ústí nad Labem má za sebou poslední premiéru sezóny. 3. červnový den poprvé uvedlo muzikál Limonádový Joe aneb Koňská opera v režii Martina Novotného. Ukázalo se, že česká filmová klasika z roku 1964 vůbec nestárne a divadelní prkna jí na šarmu rozhodně neubrala. Spokojenost premiéru vyjádřili všichni oslovení herci. Po všem, co tahle inscenace obnáší, co do složitosti, si nakonec myslím, že to dopadlo více než dobře. Nejtěžší na té inscenaci bylo nedělat nějakou napodobeninu nebo karikaturu těch filmových hvězd. My jsme prostě jiný, jsme v jiný generaci, jinak to pojímáme, ale přesto si myslím, že jsme tomu dali to krásné, co tomu ta inscenace obnáší a co by měla dostat. Já se přiznám, že ještě jsem se nezobudila z toho šoku, co nastal po představení. Asi myslím, že představení vyšlo úžasně, že to malo krásnou energii, mali jsme výborných diváků, tak si myslím, že nám to velmi pomohlo a ještě to jako pomaslo. Miloše Kopeckého nelze žádným způsobem napodobit. Čili člověk si na ten klíč musel přijít sám a po určité době toho studia té role jsem cítil, že ten klíč nalézám a podle toho jsem to potom stavěl. Strašně moc mi pomohl Martin Novotný, režisér té inscenace, protože je to role nesmírně náročná, jak hlasově, kde se mění různé hlasové rejstříky, tak i fyzicky. Takže musím říct, že to byly takzvané příjemné galeje, kdy jsme od 1. dubna vlastně až do včerejška zkoušeli a jsem strašně vděčný vedení divadla, že mi tuto roli svěřili bez alternace dokonce, čili ohromná odpovědnost, aby se člověk udržel ve zdraví po celou tu dobu a všem za to strašně moc děkuji. Spokojenost průběhem premiéry sdílel i ředitel Severočeského divadla Miloš Formáček. Měl jsem obavu, protože přece jenom není to film, je to představení a nedá se klapkou něco vrátit a zaplať pámu, všechno dopadlo. Diváci to, jak se říká, brali a že to představení jistě bude patřit k těm pěkným odpočinkovým představením a už dnes mi tady diváci vlastně tak trošku naváděli, abych toto představení uvedl na Silvestra, že jistě tam bude mnoho prostoru na další geky a že se těší, jak to představení bude minimálně o hodinu ještě delší. Prvního uvedení Koňské opery v Severočeském divadle se zúčastnila také primátorka města Ústí nad Labem Věra Nechybová. Já se přiznám, že nemám slov, moc jsem nadšená, krása. Režisér představení Martin Novotný upozorňuje, že i taková klasika, jako je Limonádový Joe, může divákům přinést mnoho nového. Kromě dobrých hereckých výkonů jsou tam nové písničky. Nové písničky, které dopsal Kristof Marek a Adam Novák a který neuvěřitelným způsobem zapadají do těch původních rychlíkovo a koptovo melodií, takže nerozpoznáte vlastně od sebe. A celý to tvoří nádherný kompaktní prvek, čili lidi tady uslyšejí víc písniček než ve filmu a jednu písničku, která ve filmu zazní pouze jako instrumentace, tak vlastně tady je a je z ní poměrně velké číslo a to je Horácovo Voskuj si fešný knír. To je původní píseň, která vlastně tady se zpívá naživo. Muzikál Limonádový Joe se na jeviště Ústeckého divadla vrátí už v úterý 14. června v 19 hodin. Prvního června v 9 hodin ráno došlo k předání staveniště společnosti, která provede sanaci a zabezpečení rizikových látek v bývalé olejně v Lovosicích. Předání došlo za přítomnosti ministra životního prostředí Richarda Brabce, starosty města Lovosice Milana Diana, majitele areálu pana Bruno Bajne a pana Daniela Krafta, jednatele sdružení sanace olejny Lovosice. Podpora ze Státního fondu životního prostředí je poskytnuta prostřednictvím dotačního titulu Národní program životního prostředí. V té, řekněme, nadšené doby privatizace, proč se to koupili lidi, kteří samozřejmě to buď vůbec koupit neměli, nebo skutečně měli nějaký možná na začátku dobrý úmysl, ale zkrachovali, anebo od začátku neměli dobrý úmysl a prostě někam svinstva prostě navezli a nechali je tady být s tím, že on se někdo postará. Takže to je samozřejmě určitý dilema,
který jsme museli řešit a určitě někdo může říct, proč investujete peníze daňových poplatníků. Říkáme, no, protože prostě potřebujeme ochránit zdraví lidí a jinou možnost bohužel v této chvíli jako nevidíme. Je samozřejmé, že kdybychom měli financovat prostě úplně všechno, ty brownfieldy, tak jsme na desítkách miliard korun. Na to samozřejmě ty peníze nemáme, ale je celá řada, řekněme, těch nejurgentnějších a olejna je jeden prostě z nich. A ty chceme dělat prostě před, řekněme, s nějakou samozřejmě prioritou a jsme rádi, že se ten program jasně ukázal, že ten prostor na trhu je a že to pomohlo odstranit celou řadu opravdu mnohaletých zátěží. První část předání se uskutečnila v prostorách městského úřadu, kde došlo k vyplnění předávacích protokolů a prezenčních listin. Následně se přítomní přesunuli do areálu olejny, kde proběhla obhlídka a fyzické předání staveniště. 700 tun nebezpečných látek z centra města odstraní sdružení sanace olejny Lovosice, tedy společnosti Purum a Aquatest. Během těch 4 měsíců budou ty práce rozděleny do několika etap. První etapa bude jakýsi do průzkum, ovzorkování těch látek, které tady vidíte, určení, nakládání s těmi látkami jejich konečného odstranění, to znamená na základě provedených odběrů vzorků chemických analýz bude rozhodnuto, jak budou ty látky zlikvidovány, pak bude zabezpečení těch látek do vyhovujících transportních obalů, protože tak, jak vidíte, ty látky jsou nevhodné k přepravě, takže pak tady pracovníci provedou zabezpečení těch látek do vhodných transportních obalů a pak budou přepraveny k následnému odstranění. Některé látky budou spáleny ve spalovnách nebezpečných odpadů, některé budou uloženy na speciálních skládkách odpadů, některé ty oleje budou využity k energetickému využití například v cementárnách, ale to konečné odstranění bude definitivně rozhodnuto až na základě výsledků těch chemických analýz. Odstranění ekologické zátěže bude celkově stát 2 miliony 400 tisíc korun. Dotaci ve výši 79% z ceny poskytl Státní fond životního prostředí. O spoluúčastí na likvidaci bude na svém nejbližším zasedání také jednat zastupitelstvo Ústeckého kraje. To bude rozhodovat o tom, zda městu poskytne polovinu jeho spoluúčasti. Spoluúčast činí 500 tisíc korun. Skutečné náklady Lovosic se tedy mohou snížit až na 250 tisíc korun. Veškeré finanční náklady, které bude sanace rizikového stavu olejny stát, bude město vymáhat od vlastníka odpadů, tedy společnosti Vovitra. Já jsem velice rád, že se podařilo získat ten dotační titul a že se podařilo i to získat tyhle ty partnery a že to prostě, že nějakým způsobem sanujeme a zmizí ekologická zátěž, která tady straší už opravdu možná už desetiletí. 25 zástupců českých, moravských a jednoho rakouského vinařství a téměř 600 spokojených návštěvníků. Takový je výsledek sobotního litoměřického hroznu, tedy soutěžní, prezentační a prodejní výstavy vín, která po celý den probíhala v hradu Litoměřice. Již po 10. hodině přicházeli do hradu první milovníci kvalitních vín. Ve 14 hodin se stali svědky vyhlášení vítězů soutěže, jejímž šampionem se stal Modrý Portugal 2014 Žernoseckého vinařství. Majitel vinařství František Kupsa cenu osobně převzal z rukou starosty Litoměřic Ladislava Chlupáče, pod jehož záštitou akce probíhala, a Anny Matulové, ředitelky Centra cestovního ruchu, které bylo pořadatelem akce. Že hlavní cena výstavy připadla červenému vínu, je na obdobných výstavách poměrně nezvyklé a bylo to překvapením i pro samotné porotce. O to cennější je, že se jedná o víno z Litoměřicka. Žernoseské vinařství ovšem v posledních letech sbírá jedno ocenění za druhým. Je to pravda, že většinou na těch soutěžích vyhrávají bílá vína. Nicméně i v Čechách, ale nejenom v Čechách, i na Moravě jsou krásná červená vína, takže je dobře, že konečně červené víno dostalo nejvyšší ocenění. Kolegové z Moravy pochopili i, že v Čechách jsou krásná červená vína. Je to víno dobře vyleželé, harmonické, má za sebou takovou tu mladistvost divokou a pokud ještě bude rok ležet, pokud se do té doby nevypije, tak určitě ještě poroste v té kvalitě. Velký znalec a milovník vína starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč ocenil nejen vítězství červeného vína z Žernosek, ale také samotnou existenci litoměřického hroznu, který je mladším a menším bratříčkem dnes již věhlasných vinařských Litoměřic.
Protože je to od té velké akce Vinařských Litoměřic odlišná akce, je to komornější prostředí, je zde menší počet vystavovatelů, takže je možno skutečně si obejít všechny, ochutnat vzorky od všech vinařů, kteří jsou zde přítomni. Je to spojeno i s příjemným kulturním programem a hlavně je tady větší i možnost prosazení se vinařů v rámci soutěže, takže myslím si, že to je dobře a letošní pátý ročník je vlastně takové malé, první malé výročí, protože Vinařské Litoměřice vlastně se dostávají k 15. ročníku a Hrozen tedy letos slaví páté výročí. Kromě řady dalších ocenění byla udělena i cena hejtmana, kterou předala radní Ústeckého kraje Jitka Sachetová dvěma vinařským osobnostem z Litoměřicka, Vladimíru Šuhájkovi a Janu Podrábskému. Zajímavým zpestřením Hroznu byla nová rozměrná mapa, kterou návštěvníci spatřili hned u vstupu do hradu. Představuje pravděpodobné cesty révy vinné z Burgundska do Čech. V roku 1358 vydal král Karel IV. Nařízení na podporu vzniku nových vinic v oblasti Prahy a ve všech královských městech. Burgundské víno se do Čech mohlo dostat po několika obchodních cestách, do Litoměřic pravděpodobně i po Labi, které představovalo jednu z možných cest vedoucích pak dále do Saska. Sobotní degustaci vín provázel i kulturní program, v průběhu kterého se představila kapela Odplotny Skok, orchestr Péro za kloboukem, Kejklíř Pupa a také sbor Vaganti se středověkými písněmi, které připomněly letošní 700. výročí od narození císaře a krále Karla IV. Na litoměřickém výstavišti Zahrada Čech začalo mezinárodní sochařské sympózium. Ve městě probíhá už po čtvrté. Letos se sympózia účastní 4 umělci. V Litoměřicích budou tvořit až do 19. června. Zahajujeme 4. ročník mezinárodního sochařského sympózia. Letos se ho účastní 4 účastníci. Jean-Paul Chablé z Francie, Zbigniew Frankiewicz z Polska, Alžběta Knustátová, která je přímo z Litoměřic, naše sochařka, a z Prahy přijela Zuzana Kačorová. Letos to sympózium je trošku výjimečné v tom, že se nedělá jenom z pískovce, ale dva ty účastníci, Francouz Jean-Paul a Zuzana Kačorová, budou dělat ze žuly, kterou se podařilo vás zachránit při rekonstrukci našeho litoměřického mostu. Největší garant celé té akce je město Litoměřice, kterou akci pořádá především organizační odbor kultury města. A máme i sponzory, ať už to je společnost výstavy Zahrada Čech, a letos nám velice pomohla společnost Chládek a Tintěra. Jednu z účastnic sympózia, Alžbětu Kumstátovou, Litoměřičané dobře znají. Vytvořila totiž mimo jiné bystu Václava Havla, která se stala symbolem stejnojmenného parku. V rámci sympózia na Zahradě Čech ovšem bude tvořit dílo podstatně kreativnější. V návrhu se moje dílo jsem nazvala Jelen v říji a měla by to být taková hlava jelena, dost nadživotní velikosti, hodně minimalistická, zjednodušená, a součástí by měl být jakoby dřevěný prvek. Tak doufám, že teda se mi podaří, ještě zatím nemám úplně zajištěno, ale měly by to být součástí dubové větve, které budou vlastně paroží, a mělo by to být taková jako trošku by odlehčená varianta nějakého vážného umění. Uvidíme. Díla vytvořená v rámci sympózia budou slavnostně představena 20. června. Na výstavišti zůstanou zhruba do poloviny září. Poté budou instalovány na různá místa ve městě.
Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové, Dže Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Dže Tomas, tým Dže Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz, internet provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. Tradiční odpoledne plné her, soutěží a skvělé zábavy si pro své příznivce připravil Ústecký dům dětí a mládeže. Akce se uskutečnila ve středu 1. června u příležitosti Mezinárodního dne dětí. Letos si organizátoři pro malé i velké návštěvníky připravili kromě osvědčených stanovišť také řadu novinek. Máme 28 stanovišť plus doprovodný program. V doprovodném programu máme kanisterapeutického pejska, to jsme ještě nikdy neměli. Máme tady hasiče, profesionály i dobrovolníky. Máme tady střelbu z luku, ale střelbu i z nějakých zbraní, které vám těžko popíšu, protože tomu nerozumím, ale dětem se to líbí. Letos poprvé organizace Den dětí oslavila v průběhu pracovního týdne a i přes počáteční obavy návštěvnost nakonec předčila očekávání. Já vidím, že je daleko víc lidí, než bychom předpokládali. Já za poslední rok vnímám to, že ty lidi na ty víkendové akce moc chodit nechtějí. A já to přičítám tomu, že mají přes týden tolik práce, že pak chtějí být s rodinami. Takže my jsme to právě zkusili. Měli jsme vytištěných 300 hracích plánků pro děti a asi po 3/4 hodině, po půl hodině možná už jsme dotiskávali. Takže my tady určitě máme víc než 300 dětí a k tomu si připoštěte, že každý má 2-3 dospěláky sebou. Do konce školního roku se děti a rodiče ještě mohou těšit například na Akademii předškolních a hudebních kroužků, která proběhne 13. a 16. června. Pokud jde o letní tábory, organizuje jich Ústecký dům dětí a mládeže letos dohromady 39. Většina z nich je už plně obsazena. Víte, že město Ústí nad Labem se svého času přezdívalo Malý Hamburg.
První parník zde připlul už v roce 1841 a od té doby paroplavba na Labi desítky let doslova kralovala. Na její 175. výročí se velkolepou výstavou rozhodlo upozornit také Ústecké muzeum. Expozici nazvalo Plavba na páře. Výstava připomíná opravdu fenomén říční plavby, fenomén přístavního města Ústí nad Labem. Ústí nad Labem bylo tím nejvýznamnějším přístavem Rakousko-Uherska a to neslo sebou spoustu specifik. My připomínáme vlastně tou výstavou tuhle oblast z mnoha různých pohledů. Díváme se na parolodě z toho technického pohledu, díváme se ale na parolodě také z pohledu přírodního, jakým způsobem plavba ovlivňovala vlastně řeku a život v ní. Díváme se také vlastně na parolodě prostřednictvím loděnic, které dávaly v Ústí práci řadě lidem a vlastně byly velmi specifickou profesí, nebo respektive nesly velmi specifickou profesi tedy pro Ústečany. A nevydecháváme ani takový ten dopad na ten v vozovkách všední život města, prostě jakým způsobem tady ten kolorit toho přístavního města se vtiskl do tváře Ústí nad Labem, se vším všudy, tedy jak s velkým provozem turistickým, kdy sem jezdili statisíce lidí na parnících ze Saska za krásem Českého středohoří Labského údolí, ale pak také samozřejmě ten životě přístavních dělníků, jejich radovánky v místních šífáckých putikách, až tedy po Ústí nad Labem jakožto vyhlášené místo, kde bylo možné samozřejmě dostat speciální služby lehkých žen. Výtvarně výstavu zpracoval mladý umělec Richard Loskot, který má za sebou řadu autorských prezentací a aktuálně působí na Fakultě umění a designu Ústecké univerzity. Už je to druhá výstava, kterou tady pojímám, a Magda Gurská, moje skvělá spolupracovnice, co dělala grafiku k této výstavě, a ta výstava je, myslím, že kvalita těch výstav tady v muzeu roste, to není zásluhou jenom mě nebo celého kolektivu, ale i jako rozhodnutí. Musím říct obdiv k muzeu, že jsou velice otevření k tomu, když člověk přijde a řekne, že by mohli postavit paneláž a oni to udělají, protože věří odborníkům, ať přes architekturu výstav nebo přes grafiku, a dají na její slova, a snad věřím, že se to podepsalo na kvalitě té výstavy. Ředitel muzea Ústí nad Labem doufá, že Plavba na páře bude mít úspěch minimálně tak velký, jako měla expozice předcházející, která dokonce získala prestižní cenu a stala se nejlepší muzejní výstavou roku 2015 v celé republice. Já doufám, že touto výstavou budeme držet tu laťku tak, jako se nám podařilo s výstavou tenkrát na Severozápadě, a že i výstava o paroplavbě na řece Labi přiláká nejenom tisíce spokojených návštěvníků, ale bude mít i pozitivní ohlas v odborné veřejnosti. Vernisáž výstavy Plavba na páře doprovodilo mimo jiné také divadelní představení v podání činoherního studia a ochutnávka speciálního druhu piva. Kulturních zážitků spojených s paroplavbou v muzeu ale bude mít veřejnost ještě mnoho. Výstava sebou nese řadu doprovodných programů. My samozřejmě to téma nechceme opustit jenom vernisáží a pak nechat výstavu jen tak plynout. Už tedy 10. června v rámci Muzejní noci, to Muzejní noc vlastně celou chceme toto téma, toto šífáctví obléct a zužitkovat, takže tady určitě návštěvníci, kteří přijdou, se mohou nechat vytetovat kotvu na rameno, budou moc ochutnat samozřejmě plejádu rumů, dokonce připravujeme celý námořnický program s hvězdičkou po 22. hodině, ale těch následných akcí bude řada až do tedy konce výstavy, která je plánována do konce října. Například chystáme jedno velké překvapení, takový malý Titanic na Labi. Úterý 31. května proběhla veřejná prezentace záměru prodeje pozemku na Lovosickém Holoubkově v ulici Kmochova, o který projevil zájem sbor Bratrské jednoty baptistů Lovosice.
Vedení města debatu uspořádalo na základě zvýšeného zájmu ze strany občanů Holoubkova o prodej pozemků v této lokalitě podpořenou peticí, kterou občané zaslali na městský úřad. Konkrétně se jedná o část pozemku číslo 2238/1 a 168. Zástupci sboru představili přítomným ideový záměr výstavby sborové modlitebny. Sbor Bratrské jednoty baptistů předpokládá, že budova nebude sloužit pouze pro členy církve, ale mohly by se zde konat například i veřejné koncerty. Z řad občanů byl o prezentaci poměrně velký zájem, dorazilo kolem 60 lidí. Většina námitek se týkala zvýšeného množství osob a automobilů, které budou k modlitebně přijíždět, narušení klidu lokality a obav o zelení. Zazněly i námitky k výstavbě jakékoliv budovy v tomto prostoru. Ty modlitevní je 600 metrů čtverečních. Je 600 metrů čtverečních. A zbytek místě je jenom tisíců. Tak prosím, aby nebyla dezinformace těch věcí. Ten typ stavby, kterou nám ukázali, se absolutně do toho sídliště nehodí. Rozměrově to nesouhlasí. Ta prezentace nebyla dobře připravená, ty parkovací místa nám nevysvětlili, jinak bych opravdu proti tomu nic neměla a jenom teda se obávám toho, aby když od toho opustějí baptisti, tak to nedopadlo ještě hůř, aby tam nebylo ještě něco horšího, to je všechno. V současné chvíli má majetkový správce za povinnost předložit žádost o koupi pozemku zastupitelstvu města, které rozhodne, zda bude záměr prodeje vůbec zveřejněn. Uvedl to Ondřej Rondoš, vedoucí odboru majetku a investic městského úřadu Lovosice. Materiál, který bude zastupitelstvu města předložen, bude mimo jiné obsahovat i závěry vzešlé z jednání s občany.